Čaujáci, já jsem Johnny a vítám vás u dalšího let's play ze hry Minecraft. A dnes tu nejsem sám, ale je tu se mnou Green Master. Zdar lidi, tady Green Master a Česák. A je tady se mnou i Don z dvěma no. Čau, já jsem Don. Ano, a dneska, ano lidi, dneska si asi dáme Bedwars. Tak, můžeme jít na to. A pojďte rovnou na postel, klikněte. A jdeme něco najít. Takže jsme zpátky a konečně jsme za něco našli. A Green Master bude hrát. Mě to vykoplo! No tak to je super, takže si uvidíme. Až se trošku po chvíli. Lidi, jsme zpátky a konečně, už po mega dlouhé době, jsme našli server. A jsme vělou, protože jiný houses, tým nešel. Si hrajem Houses a není to Antik, ale super map. Jsem tak rád, že už jsme to konečně udělali. Víte, jak dlouho nad tím sedíme už? Hrozně moc dlouho. A my jsme jenom dlouho. My jsme jenom tři. To je jedno, ale... No ale můžeme spolu mluvit se Skype. A to je. Jo, to máte pravdu, pane Don. To je výhoda. Já vám to tady kradu. Ani nevíte jak. To, kdo mi to čoruje furt? Já? Ty jsi, jo, ty stojíš tady, jo. Vypadni, běž na druhou stranu. Běž na druhou stranu. Já nevím jak vy, hoši, ale já jsem si došel pohodě pro Iron. Jo, běž pro Iron, já se jdu koupit základní vybavení a dám. Myslím, že teďka, když voláme takhle tři, tak myslím, že bychom se mohli dostat na pěkné skóre. Dneska jako. Dneska si i věřím, nějak se mi do toho hodně chce. Myslím, že dopadneme hodně dobře. Co myslíte vy? Jako já si myslím. Pane, no, tak... Že jako dneska dopadneme úplně suprově. Ano, už je to jo, jako... Pane John! Ano. Já myslím, že toho vyhrajeme, tuhle minihru. No tak snad. I tuhle hru. To snad jako záleží, no, jako záleží. Majster Stick Johnny, ten to vyhraje, to je jasný. Právě tak. A já myslím, že někoho půjdu zničit ještě za jeden Iron. No, tak jaký bys mi to mohli jako dát, protože já nemám žádný Iron. A nebo jako vůbec výbavu s Iron. Já jich mám 17. Jo. Já někoho půjdu zničit. Super. A kdybyste si říkali, proč nedám jejich čemu do popisku, tak to je proto, že žádný nemají. Teda já mám, jsi... tak to kytáš. Ty máš? No. A o tom ani nevím. Tak, takže Gymnastra dám do popisku. Ale možná mě to nevyhledá rovno, musíte si to přejít přes ještě jeden channel. Mhm. My si ještě po natáčení domluvíme nějak. Ender Česka. Tak aspoň máme kam dávat věci. Ano. Tož je jako dobrý, no. Je to dobré, no. Je to good. Já jdu zkusím někoho zničit. Tak počkej, já si ještě koupím krumpáč a brnění. Máte smůlu, jdu udělat solovou akci na to, kde je vedle nás. Na greeny. Jo. A co je Green Master, jo? A právě protože nejsme v greenech, tak musím je zničit. Vlastně, no, prakticky chodíme do greenu, protože pan Green Master má takový nick. Tak proto, že jsme se domluvili. Ej, on mě sundá tyčkou nebo co? On mě sundá tyčkou? Tak jo, takže tyčka je taková ta odrážecí, takže asi. Já už jdu koupit krumpáč. Lol. Chcípl, co? Petr Pando! Jsi ale lol. Musíme pořádně, musíme takticky na to, pane bože, že co to vůbec děláte? Ale ne, nesmíš říkat, musíme takticky, vy to nechápete, vy jste to vůbec nepochopili za tu dobu, co se to učíme. Tak jste vůbec nic nepochopili. A to by můžu koupit tak jídlo jedině. Dám ti 31 stejků. To beru. Kde jsi? Já jsem u Ironu. No tak, tady máte. Aaaa.
nepotřebuji. Je rýdlo, tady máš jídlo. Já mám 15 ironů, jdu si koupit moje oblíbené lucky bloky. Ne, te, ne, kup mi chestplate. Tady máš to maso, vem si to. Pane Green Master, máte to, 5 ironů? Já mám 7. Tak mi dej 5. Nedám. Ty, jsi tam dobře stoupil, co? Nemám nic, takže máš smůlu. A dobře jsi tam stoupil, já ti ještě ukážu. Mám luk jo. Co? Co? Mi vypadlo z lucky bloku. Dáš mi si taky. Ale já si já skočím pro šíp a určitě mi to dáš, že jo? Ne. Ne, mě to dáš. Nikomu to nedám. Tak ale já ti to braním, aby se dostal k tomu, ke goldu. Takže, ten, takže, mi ten, takže mi ten luk prostě dát musíš. Nemusím. Mám problém. Jo a lidičky, kdybyste si říkali, mám na hlavě, tak jsou nové headsety. První let's play. S novými headsety. Jsme yellow? Ano, jsme yellow, představ si. Mám lukenzínu, takže mě chraňte. Proč jako? Já taky můžu teďka skočit pro to a říct jako, že mám luk. Vidžený, proč jako no? No, protože já mám lhápek. No to je jedno, ne? Koho to jako zajímá? Já bych tady jenom tady na ten kousek tady asi postavím takovou menší zábranu. Uf. Jako víte co, aby jsme nespadli. Ale ber všechno. Muši, mám jeden gold! Ty vole, on to sebral. Tak já ti to hodím, jestli chceš. Chci no. Dej mi exploziv. No, si to nechám, si jdu prošít. Exploziv chci já. Já. Tak exploziv chce každý. Já si jdu koupit lucky block, třeba mi padne něco dobrého. Já jsme jako moc jsme nebo vůbec stavěli postav. Jakože ne, tvoje, no. To je tvůj úkol, Jonelo. Jo, no. To je úkol do nich. Protože nás obestavovat... Dobré, jdu to obestavit. My jsme to vždycky dělali, ale už to neděláme. A je jedno z toho důvodu. Vždycky se to hnedka zničí. Takže to dělá Pandon. Jak já rád říkám, Pandon. Pandon. Wooden pickaxe, lidi, wooden pickaxe. Adame, tady máš wooden pickaxe, abys mohl já mám, ne, hele, sorry, já mám stone pickaxe. Já mám taky stone pickaxe, mám si wooden pickaxe. Ne, v pohodě. Tady bych si mohl koupit nějaký bloky, jako, takhle to jako moc nevydrží. Takže máme explosiv, to se jako náramně hodí. No, jako druhá indy, když to má v ruce takový debil, jako jsem já. Když jste získali, kdo jste získal tu ender chestu? Já. Tak já proč? Taky. Tak proč? No ale, takže Adame. Adame. Řekni mi, proč jsi dal čestu do česty? Jasně. Jo, to jsem byl já, že jsem dal čestu do česty, no. Není trošku nelogické. Pane Johnny, já si myslím, že to je trošku nelogické. Ale jako, když máte čestu... Ne! Tak já ti jdu pomoct. Dobré věci. Já ti jdu pomoct. Ne! Ten nevím, Kuba je debil. A, zabil jsem někoho? Já spíš ho zabijím. Jo, zabil jsem někoho. Zabij toho šmejda modrýho. Zabil jsem ho. Nebo to byl zelený. Jo, zabij ho, hon. Já nevím, jestli to byl ten modrý nebo zelený. Toho modrýho zabij, který je nahoře. Jo, tak vidím ho. Zabiju ho. Mě zabil. Jo, zabil jsem ho. Zabil jsem ho. Já jsem měl 5 goldů. Mám Iron Sword. Iron, jo? Tě padl taky bloku, jo? No, hele, pojďte mi nahoru někdo pomoct, to si tam neubráním. Já nemám meč ani chestplate. Ale pojďte mi někdo pomoct, to si tam neubráním. Jo, já už jdu. Ale červený jde na mě. To ubráníš. Dělej, červený. Aaaa. Ona mě vyslala Matildu. Ale mám tam ovečku, jo? Já vím. Ona mě vyslala Matildu a já nechci, aby bouchla. A nevám... A jsem mrtvej, bouchla mě Matilda. A no stejně k vám ještě šel modrej, takže... Prostě mě bouchla Matilda, chápeš to? Mě odbouchla Matilda. Ne, víš, kolik jsem měl goldů? Asi 5. Ej. Tak běž do násku, ale. Ne, já jdu střílet. Huší! Uch, jo. No, to mě naštvalo tady to. Víte, jak jsem byl dobrý, já jsem měl všechno nejlepší. Až na meč, až na luk. A já jsem vlastně neměl chestplate. Jo, měl jsem chestplate. Ale jak jsi nějaký iron? Nebo já si nejdřív jdu pro gold, nebo ne? Já jdu pro iron. Nepřijde, já si ještě vezmu 2. Ne.
Tak pojď, já tě budu krejt. Ty vole, tak, tak pojď, pojď se mnou, já jdu taky na střed. A jdu pro nějaký golden. Já jdu taky sám. To je nějaký iron. A pojďte, hore. Hore, vole. Hore, hore. Pojďte nahoru. Mám gold. Hej, to bylo, to byly časy, jak jsme hráli jenom. Jen tak, a vždycky jsme to vyhráli. Bacha, červený jsou, ovládli to červený. Ovládli to červený, bacha. Zabili mě, no spíš já tam spadl, protože jsem se lekl. No, ale to je jedno, prostě tam jsou červený. A level jedno. Má někdo jeden gol? Ne, já jsem měl ale chcípl jsem. Já jdu koupit Matildu, kašne. A jde se bloků. Dokopit rádlo. Jo. Nemáte někdo nějaký ten bronz? Co děláte? Jo. Level jedna, level jedna. Já mám level dvojku. Já potřebuji aspoň nějakou. Kecáme, nechci ho, je to blanit. Je to šrot? A jo no. Co si to vůbec dovoluješ? Na to, když máš iron sword, tak je to slovo. Proč se hledáte do česty vy? Já si ubr nějaký iron. Teďka potřebuji něco z ironu. Já jdu pro gold. Yeah. Taková Matilda. A třeba jeden... Z té chvíli vyčkám. Ale já moc nemám rád, když, ta, když toto vypadá z té vody takhle. A je to lepší. Ale ne, já prostě nemám rád. Já byl jsem krkonoše. Jo, a jinak kdybyste si, říkali, proč neteče bronz, tak vždycky běžte k takový tý kostce a ono vám ten bronz dá, hlavně to neníčte, jo? Takhle je to dobrý. Adame, pojď se podívat, jak jsem to udělal. Já vím. No tak běž k tý kostce. Tady běž k tý kostce. Ne, běž sem, sem běž. Sem. No já vím. No. Takže abyste to nezničili, bude takhle to lepší, si teda myslím. Mám půl srdíčka. Proč jsem ty čistky dával vedle sebe? Já jsem já jsem to měl dát k ironu. Jako děláte si srandu, já jsem měl to už konečně na luk a zabije mě full damage. Tak to se mi stalo taky, neboj. Nejsi sám. A jsem si... Jde k nám zelenej! Rychle, Adame, ty máš jako jedinej výplň. A já mám jedinej... Jo, schodím, no, jsem mrtvej! Já mám tyčku na opičku. Jo, zabil jsem ho. Dobře, že zabil. Jo. Ale já mám tři srdíčka. Tak já jsem měl tyčku, já bych ho schodil, nebojte. Kru. Nech mi ten iron. Jo, please, chraňte mě. Chraňte mě. Já potřebuju iron. Ok. Hej, pan Don zatím ještě ani jednou nechcípl, to je divné. Já jsem chcípl asi jednou. Já dvakrát. Na full damage asi. Ej, ne, dvakrát, na full damage a na Matildu. Já tady. Hej, ale ty mi iron nemá vůbec nic, já jsem chudej. Taky. Já mám jenom 12 ironů. A to tady Donovi kradu. A kdybyste si říkali, proč jim říkám Nickem, to je tak, že... Oni já se nemám taky kanál Green Master. Že oni se jmenují oba Adamové a já... já bych jako, já to moc neznal, ale máme to tak rozřešený, že jim třeba řeknu Adama 1, Adama 2, ale lepší je to říct takhle. Teda, snad. Ale když už točíme 26 minut, taky tam bude strašně velký střih. Jo no. Já dám do toho, do česty toto. Hej, a kdo máte lepší krumpáč, tak zničíte Ender Chest a přesunte jí. Nebo já to udělám sám, už má docela dobrý. I když bude se s tím něče docela dlouho, ne, to je v pohodě. Tak, já jdu na někoho. Jo, já ji přemístím. Já tu Ender Chestu dám k Ironu, jo, ať nemusíme se furt vracet, když chce něco z Chesty. Jdu zabíjet. A je dobrý, že se nám tam někdo nedostane. Tyčka se hodí. Já to hodím, nech mi to. Jo, hodím to sem takhle. Já už potřebuju jenom, počkej, já potřebuju pár toho,
Já potřebuji ještě dvě železa. Já si nechám jednou záložení, kdybyste si říkali, já vím jako kolik to stojí. Dej mi dvě, dejte mi dva železo. Dva železo. Ještě. Dobrý, jednička, level 2. Co to bylo? Dobrý, už to, už jdu šlo hodně pryč. Jdu si koupit co to nějaký je? Ten... Co to je? Pozor. Zprava. Adame, zprava. A jo. Jdeme zprava. OK, já jsem... No ne, já ti tady udělat takovou jakoby výstínu. Já jsem v pohodě zbrojený, takže... Je sundáš, jo, ty je, hej, no ne. No. Musíš je sundat. OK, já jdu to, já to jdu natřet. Běž na ty schůdky. Proběhl jsem, žiju. Jo... Legendary. Nikomu padl legendary. Ne. Nebylo to panem Donovi. Wow. Hej. Nebylo to panem Donovi. Wow. Hej. Doufejte, že panu Donovi tady nepadne legendary, protože jinak uslyšíte hroznou písničku. Kterou nesnášíme. Teda aspoň já ji nesnáším. Víte, pane Done? Ne. Já jsem zdrhal, on mi vypustil Matildu a je po mně. Ach jo. Oh, healing. Ach jo. A tam někoho zabil. Ale nejsem na to špatně, já se můžu koupit to hodně věcí. To někoho zabil? No, Lukem. Který? Pozor. Pojď, utíkej. Jde za tebou, jo? Ty, já toho mám strašně moc. Utíkej! No, jsi mrtvý, Adame. Ne! Taková ovce tu bouchla. Já ti říkám, je pod tobě, je za tebou. Utíkej. Proč to kupuji, to mám v čestce, ale tak to už je tečka. Hej, já potřebuji nějaký iron, já nemám vůbec nic. Já jsem na středu. Tak asi ne. Já jsem úplně suchý. Já jsem na středu. Proč? Ne, Donera. Jaký blbec. Já vlaším. Já jsem vám kvůli vám vtípl. Kdo to tu zničil? Řekněte mi, kdo to tu zničil zase. Já ne. Já ne. Adame, to jako někdo to udělal, někdo to udělal. Tak, mám tady do mě jde styčko, jako co si myslí. Frajíre. Každopádně tady jste udělal prdek. Nebo jako ne, úplně. Co si mám koupit, meč nebo luk? Luk. Aha. Dobrej, meč nebo luk? Luk. Ach jo. Já jsem říkal tak jo. Aha. Když mě nezabije fall damage. A to snad vyhodím, když toho máme strašně moc tý čestě. No to je jedno, já už mám základní vybavení, ale ještě nemám chestplate. Máš rovnou v čestce 7 ironů. Jo? A tak mi... Dobrý, to mi stačí vlastně. Já si jdu koupit ten. Jasper... Se mi hodí. Ještě potřebuji Vidíte, jak se tam hodí ta česta? Já to říkal. Tak jsem ne, já vyhazuju goldy. Tak mi daj. Já mám jenom dva, já ne, to jsem nechtěl. To hodí do Endry česta. Já potřebuji tři do toho. Dáveč. Tak jako... A čtyři na krumpák. Ale pojď někdo se mnou zautočit. Tak já jdu, klidně. Počkej, ale já ti budu krej. A rychle, protože oni tam není. Počkej, já sundám toho lutiš. Pojďte. Hej, dělejte, jsou tady modrý. Modrý to ovládli. Pozor, Adame. Dělejte, zabijem ho. Já ho zabiju spíš. Jo, zabil jsem ho. A pojďte nahoru. Adame, dělej, já tady se ho nepřežiju. Dobrý, a pojď. Když tak si beru tři goldy, jo? Jo, tady je gold. Mám gold. A pak tady budou nahoře. A tady budou. Jo, je tu. Oh no, ovce. Vypustě Matildu, bacha. Lama. Jo, zabijím ho. Pomůžu ti. Chcípne. Je tam i zelené, jo? A jo. To vůbec neším. Dobře ty. Já tam jsem oba dva. Mám tři goldy. Pojď, já potřebuji dva. Ne, já potřebuji... Tři potřebuji. Tak si počkej tady na ten, já chci mít jeden. Super, mám healing a strength. Co? Já mám.
Tak Strange, hej, pojď za nám a dej na ten Strange, to potřebujem. Naštěstí mám Iron Match a nejlepší krump. Já si taky jdu koupit nejlepší krump. Hej, zatím ovládej střed. Tady, tady, hej, ovládej, dej mi Strange, Adame, dej mi Strange. Ovládej, hej, ovládněte vy dva střed. Ano, dej mi Strange. Koupit to, já si koupit nějaký věci. Ovládněte střed. Jsem lepší PvP než ty. Jaký? Já jsem nejlepší. Dělej. Jestli mě znáte to vaný čembr. Tak si jdu koupit dvojko, kdo bude chtít jeden gold? Já bych potřeboval, abych měl nejlepší meč. No tak, tak si pro něj pojď. Kde jsi? Já jsem u... Ježiši, já jsem ten meč vyhodil, protože já jsem nedal ten dočasty. Tady dobrý, dej mi. Hoď. Jeden. Tak ještě tady máte luk s goldem. Jo, luk jsem potřeboval. A kolikátka? Jednička. Jedničkovej, protože já jsem... To je jedno. Hej, Adame, hoď mi ještě jeden a budu moc to, budu já moc. Já jsem měl jenom ten jeden. No, nebo tak já to obědu. No, jde se mnou na to. Já jdu. Já už mám i luk, já můžu střílat. Ne, já jsem si nekoupil ten nejlepší krump. Já taky ne, protože já na ní nemám. Já jdu pro nějaký... Jsi ho chtěl koupit. Já jsem chtěl nazbírat goldy, já na něj už nemám. Jdu ti kryt záda. Jsou tady modrý. Odběhnem tam. U takovýho ironu tu je. Kolik? 19 mám. A ty jsi, já jsem se tak lekl. Já jsem taky. Bacha, je tam nějaký. Počkej. Naběhnem na něj. Bojí se, spadne. Spadl. Nespadl, on tam má. Oni tam mají cestu, no. Počkej, sundáme ho lukem. Jo, jdem lukostřelbu. Cvičit. Jo, trefil jsem. Trefa. Jo, mám gold. Jaké? A mám 19 ironů, což je celkem dost. Oni tam mají chodbu, takže na ní nemůžeme střílet a já to tady skopu. Jo, dobrý, Adam jde. Já to tady skopu. Mám 3 goldy. Potřebuji 4. Ještě na golden apple. A na nejlepší krump. To jo, já si teďka nemám jak dostat pryč. Jo, já vím jak, potom za mnou. A musím takhle. No jít po schodech. No, vždyť jo. A aby tě někdo nesundal? Já jsem se dostal. A dobrý, je to v pohodě, já tady ovládám střed zatím. Já jdu domů. Pomožte mi tady někdo, tady nezvládnu sám. Já jdu domů. A to tady já jdu pryč, já tady nezvládnu sám. A dáme jej, takže jsem umřel. Kdo tě zase zabil? Tě zase zabil. Mě někdo zabil. Ale ty zabil si jeho. Fakt? No tak já mám 5 gold. Dej mi nějak. Kdo bude chtít 9 to? Já. Víš kolik mám toho bronzu? 7 staků mám. Jde je gold. To je celkem dost, ne? Takže mám nejlepší korumpáč. A kdo bude chtít jeden gold? Já. Bacha, jde k nám zelenej! A co, ať si jde? Zabijte ho. Mám na něj tyčku. A já na něj mám iron match. To je lama, nebo já ho sundám. A ti pomoct? Já ho sundám, srabo jedno. A jo. Ale bacha, Matilda. Adam upoutal pozornost. Dobře, Adam. Aký Adam. A ti tady má, jo, už jsem ti dal ten gold? Ne, nedal. Nevím tak, nevím kde. Já už totiž nemám. Tady je, ty jsi ho hodil sám. Počkej, ale já vím, jako jsem dobrý. Jo, toho. Oh, thanks. Můžu si koupit lucky bloky. Já si koupím nejlepší krumpač. Super. Aha, takže dobrý. Mám bumtičku. Ale budeš chtít 4. To já mám taky. Tady máš 4 ty. Jo. A bumtičku nepotřebuju, já už mám. Já jsem ti nedával. Dal jsi mi ty bumtičku. Ale jsem ji jenom vyhodil, víš? Okay, bude se mnou na střed. Já za chvíli, já si ještě koupím lepší věci. OK, já už jsem celkem v poho. Já ještě potřebuju nějaký meč pořádnej. A chestplate. Jo, meč už si můžu koupit, ale ještě ne chestplate. Don tam vzadu lakuje. No jo no, dáš to mě. To. Tebe zná každý. No úplně. Wuhu, oni už mají explosivu. Mám nohu bubble jedničku, no, tak to vlastně. Já nemám totiž. Nedělejte tady díry, nechte to tady krásné. Ale ne, já to tady mám na to. Na čo?
Ne, zadělej to tu, zadělej to tu. Jo, ne, takhle, takhle to nech, takhle to nech. Počkej. Tak. Ne, nechme to takhle prostě. Ne, počkej, já to upravím. Pozor, já to totiž chci, aby jsme nespadli, víš, když do nás střelej. Jasně, a tady se musíme nějak dostat pryč. Jo, super, já si jdu koupit nejlepší chest plate a pak jdu pro 5 goldů, abych mohl mít meč. Já mám si Matildy. Jsi teda dobrý. Ty jsi určitě vzal to, co je v česce, že jo? Cože? Ty jsi vzal určitě to, co je v česce. Nevzal? Ne. Tak to se ti divím teda. A nejkrás, jo. Nemám, mám strašně dobrý věci. Já jdu koupit 2 Matildy. Ok, mám 2 Matildy. Ale já vždycky je zapomenu vypustit, to je nejvíc. No, to si pamatuju, my jsme mohli vyhrát, kdyby vypustil Matildy, ale on nevypustil. Já si jdu prošit z goldu, abych měl na meč a na šíp. Já tak tě budu krej. Jo, tak jdeme. Já mám už tak 2 Matildy. Počkej na mě, počkej. A běžím. Já stejně jdu nahoru, takže jo, jde toho kapu. Pojď. No utíkej, já tě budu krejt s lukem. Ne, s lukem to nestačí. No bude stačit, protože on potom bude šít explosive bowem. O, už mám docela dost toho, 13 ironů. Běžela k tobě ovečka. Ne. Běžej k tobě ovečky, jo? Ještě za tobou běží ten. Tomu za tobou běží... Mám 19 toho. Má 19 ironu. Goldů. Hoši, má 19 goldů. Víš, že mi dáš explosive bow? 19. Víš, že mi koupíš exploziv a já ti dám ten můj. Víš, že mi ho dáš? To nedáš mi ho. Ne, a mám ho, já ho fakt mám. No, tady si vem tohle, Dona. Já už ty to. Já? No, dá jsem ti bavu. Já mám ho. Nebo jdeme, on s ním umře. Jo, no, jak ho známe, tak on to vždycky dá ty nejlepší věci a pak s ním chcípne. Co? Tak já nemohli vy myslíte, že já jsem špatnej v lukostřelbě? Víte, jak jsem dobrý? Hej, nejdem někoho zničit. Já bych šel, ale já nejdřív si koupím nějaký bloky. Tak prosím vás. Počkejte, prosím vás. Ty už musíš mít ironu jak něco. Co, počkejte, prosím vás, já se... Já mám málo, 19. Já 2 lucky bloky kupuju, už je teda mám. A jdu je spotřeba. Když teda máte ten krumpáč, protože nehodí vy dva čestý, mi řekněte teda. Tak dobrý dokonce. Kdo to udělal? No já ne. Šíp, já jsem skoupil šíp a padl mi šíp z lucky bloku. Nechtěl. A další šíp mi padl. Jako fakt. 2 lucky bloky, 2 šípy. Ale mám explosiv, blabou. Hej, ale já potřebuju nejlepší meč. Jakože, za se dá koupit. Jako potřebuješ legendary? No, legendary, jako, byl bych já za to rád, ale... Paká, Matilda. A zelený na nás jde, a Matilda. Zelený a Matilda. Tak jako já to tady budu chránit. Hej? Vy chcete, abych cípl, že jo? Ne. Vy tady 100. Kámo, víš kolik mám? Já mám asi 3,5 srdíčka mám. Proto máte zabouchla u mě. Proto se vyplatí mít bloky. Jo no. Vidíte, já mám 46 bloků, ale nepoužil jsem je, protože máte zabouchla dřív, než jsem stihl zareagovat. Vy blázníci. Teď my jsme tady viděli, jak jsi tady běhal přední. Tak víš co? Za jabko mi vypadlo. Víš co, já vám něco ukážu, jo? Luk mi vypadlo. Suchu. Hej, Adame, kdy máš hře? Kdy nemáš strovej? OK, na ty bloky, jo? Kolik mám? Jo, díky. A vrať mi je. Mám luk bubble 3, dáte Nebude mi ne, já je nechci, nechci je. Já je nechci. Bubble trojkovej? Co trojkovej? Bacha! Ty on na ničí postel, zabijte ho. Se soubeš ničím. Já jsem říkal... Uj! Já nevím, co jsem si říkal. Adame, proč nám ničíš postel? A nejednou. A nejednou se podívám na ten nick. No já to nebyl, jako... Modrý ovce! No tak... Modrý ovce, co? Zareagujem! Já jsem zareagujem! Já zrovna nemám bloky, vy jste mi ukradli bloky a já teďka nemám.
nemáš. Já to ti házím. Chci mi ukrát ty bloky, já teďka nemám bloky žádný. Už tady není žádná Matilda, všichni šli pro, všechny Matildy šly pro mě. Což je super právě. Cože, já mám nejlepší věci z vás, tak buďte ticho. Já mám ještě lepší. Ty máš zlatý jabko, takže super. Hej, ona tady stojí zelený na Ironu. Adame, já jsem ti hodil zlatý jabko, že jo? No jasně. Já jsem Adamovi hodil zlatý jabko. Já jsem ti ho hodil. Ale já ho hodil pak Adamovi. No ale víš, já tam měl. Já jsem koupit Lucky Block. Ten bude legendary. Hej, možná půjdu na greeny. Padla mi Ender 6, kam jí mám dát? Už jí máme i u Iron, tak kam mám dát další? Jo, sem jí dám. Jo, to se hodí. Tak tady máme... Ne, vypadněte. Nemte vypadnit. Uměte, já tam dám to. Já tam dám blok. Ne, je to takhle blbý. Ne, počkej, tak já se ještě vezmu dva. Ne, můžeš uhnout, jinak ti tady budu stát. Uhni, Adame, nebo ti to budu brát. Já jsem si na střet a mám 25 ironů. Taková čůra. On to mě vystřelil. Neboj. Co pak asi s nima uděláme, s těmi 25 ironama? Hádám, že? 25. Bude to Lucky Block. No po tobě. Po mně? Jo. Po mně? Ne, po nás. Prej po mně? Jo. Ne, po mně? Ne. Jako jdou po, jako to, jdou nám zničit postel, šli nám zničit postel. Jo, ale já mám to 19. Ironu. No, tobě dva modrý, jo, když tak. Dva? Ty mě? Ne, Gonzovi. Vidím je. Ale už vidím, jak tě zabili. Nezabili. Ale vypustili Matildy. Což byl dobrý plán. Mám Strange, super. Daj, já mám Iron Man. Já šel červeným, protože já jsem malém chci to jinak. Strange Oak. Počkej. Chceš? Já chci. Adame, chceš koupit Explosive Bow? Jo, chci. Já? Green Master. Jo, chci. Ty vole. Pre, já mám 20 goldů. Tak utíkej a já ti hodím můj look. Já mám Explosive. Ty už taky, ty máš dva? No já mám jeden svůj a ještě ti můžu koupit. Stačí mi koupit jenom luk, protože já šíp už mám. Jen tak já jsem si týka koupil meč a teďka mi došlo, že už jich mám teda jenom 15. A já to dám do česty, ale ještě musíme skočit pro 5. Víte, že v tady týře je jenom jeden legendary? Není. Už není. Jo, jenom jeden vypad. Není. No a no jakože je vlastně v téhle hře. Já myslím, jako, že musí být vždycky jako jeden jenom. Ne, to ne, jako to já už měl 3 legendary ve se. Jo, to my jsme jednou měli s Adamem dohromady. Mám 5 ironů, teda 5 goldů. Jo, tak si může koupit explosiv, já jsem totiž 15 taky nazbíral. Ale já mám explosiv bow, takže můžu střílet. Wow. Kdo chce šíp? Nikdo, protože 3 šípy jsou v česce. Aha, ano. Tak dá, počkej, jsou v česce? Jo, 3 šípy asi. Ale ne jako ten... Jo, jsou. Tady máte jeden gold, když to... Já jsem dal do čistě... Je mi teď hrám přes střelku s explosive bowama. Ano. Nejlepší. Má srdíčko jedno. Krejte mě, mám jedno srdíčko. Tak jako já tě můžu krejt, no, tak já jdu. Já už to nedávám. Hej, kupte mi jablko zlatý. Já nemůžu. Ty vole, kupte mi někdo zlatý jablko. Nemůžu. Aaaa, koupte mi zlatý jablko! Ty jsem vypotřeboval. No prdele, koupte mi zlatý jablko, nebo zlatý rům. Goldman, pojď sem k Ironu. Nejdu. Pojď! Jablko! No chceš zlatý jablko, tak pojď k Ironu! Tak pojď koupit zlatý jablko, jinak nejdu. Házím! Tady ho máš! Jo, zlatý jablko, zlatý jablko. I mi zlatý jablko. Pozor, že střílí po tobě, Goldman. Já vidím, už mám zlatý jablko v sobě. A jdu po ně střílet. On mě sundal. To mě baví. Mám tady zábrany, takže on tě... No tak mi poděkuj, Goldman! No jako mě už se jako dobývaly HPčka, tak jako... No jasně! Jasně, jako je to v pohodě. Dívat to pozbrději v komentářích, že? No tam je dobře gameplay. A já jdu na střed, protože mě tam štve už.
A hru jsem na ze zhora. Já taky. A hru si ty Adam. No to jako. Jsem já, no. Jdu za, počítej, ale už já tam nechci být sám. Kde? No, pozor, si je po vás. Já vím. Nechtěla bych se... Nepostavíme tam cestu, jakože takhle, ochranný bloky. No, ono to moc nejde, musíme ho sundat a potom to postavíme. Tady mám dobrou pozici. No, já taky. Hej, tam je nějaký zelený. Sčíte po něm. Kde, já nevím, kde. Na středu. Jo, to je tady ten. Ten nám nic nebude dělat. A tam tu skočit na střed a jdu ho vybít. Jdu ho vyblít. Jo, a skočil jsem na minu a skoro nic mi to neubralo. Jo, teď ho tam dobře šiju. Ou, zdrhaj radši. Já tady stavím most, jakože aby nás nesestřelil. Já mám když tak strange, takže... Jo, já tady stavím most, aby nás nesestřelil, víte co? Nezdá se mi to, nebo někdo je u nás. Hej! Aha, to je Adam. Ty věci, které mi vypadly z Lucky Blue. Zelenej. Já počkej, já usunám. My máme co nejde. Koši, hrám jednou hru a už docela já dlouho. Já jsem debil! Já jsem si nevzal šíp, jsem si ho tam dal do tý časty. Hej, pojďte někoho vymlátit. Hej, tak to modrý, bylo dlouhá hra. Pojď, hoši, pojďte na modrý vymlátit. Jo, tak jdu. Ale rychle, protože jsou tam jenom dva a tu a já nemají, ani nemají. Já jsem Apple a Strange a jdu. A dej mi taky nějaký jablko, jestli máš teda. Předpokládám, že no. Hej, jo, už hej, víte, já mám 35 ironů. Jdem na ně? Jo, jdem. Bacha, mina. Podkopem to. Dobrý. Počkej, pozor, já ho podkopu. Bezpečný. No pr, jde k nám zelenej! Jo, a ty nic nemáš, tak já ti jdu pomoct. Jo, on jde zase k Ironu! Ne, ty nám zničí postel! A dělej, běžte. Já běžím, ale Adam to... Adamu, to co děláš? Ty ho nesmíš nechat projít. Hovno, nezničí nám to! Já ho zabil. Jo, ne, Adam ho zabil. Dobrý, já se, dobrý, děl, ale dám. Rychle, musíme na ty modrý. Jo, jdeme teďka vymátit úplně všechny. Než dokud to, dokud než máš strange, tak jdem vymátit. To je v pohodě. Dáme rush. Jdeme rush modrý. Zase jdem, běž. Dám rychle, hned. Nemusíme se bát, prostě vymlaťme. To dáme, jeden nemá ani věci žádný. Právě. Do dvě miny, boukl jsem na dvou minách. Jo, tak krej. Já budu krejt. By byl jsi já? Mordy jsou zničený, super. Prostě to jsme udělali my. Já vím. Já jsem to udělal. No, ale já jsem ti kryl. Na zelený asi nejdem, co? A zajímalo by mě, jo, dám. Jdem zaútočit, musíme akčně trochu. Tak pojďte na zelený. Jo, klidně. A já mám 37 ironů. Jedno, jdem na ně. Tak jo. A kde jsou? Jo, zelený tady. Dám. Já si nevím čoru. Čekejte. Já vím ještě Matildy, jo, konečně mi to napadlo. Ale vypust. Vypust já. Pouštím. A dám zautočit, rychle. Co to jo? Jsem se lekl. Jo, oni bouchnou. Ještě jedna. Četě, jdeme zničit. Jo, tady je to tak blbě udělaný. Už se děláte takhle. Wow, no a ty jsou silný. No to tak. Pau. Jako já jdu vybíjet tady z toho zelenýho. Ne, zabije mě. Jo, čau. Zabil jsem ho. Čau kluci, hej, dělejte, ničte, já je tady za ničím, já ničím. Tak dělejte. Já ničím, já to dám. Ne, já nemůžu. Jo, jsou mrtví. Jo, tak já už jde vypínat. Vypněte je. Hele, počkej, nikdo nám nechlání prostel. To je jedno. A kde je ten jedan? Kde je ten jedan? Já ho tady mám. Jo? Dělejte, pojďte rychle k nám. Ale on nám jde na postel určitě, já to vím. Asi k slidem. Dobrý, je po něm. Je tady má legendary. Ježiši, bacha, brnem pryč. Nejde. Já jdu na ní. Já jsem jí zabil. Ty jsi jí zabil, tak jde zautočit, rychle útok. Protiútok. My tady všechny vybíjeme. Adam se dostal do pasti. Hej, já jsem skoro mrtvej. Hoši. Jo, já jí zabil. Dejte mi zlatý jablko, já jsem mrtvej. Já jsem byl tu legendérku. No, a mě zabili. Já jsem taky mrtvej.
No, tak to je skvělý. A všichni jsme mrtví, to je špatný. Oni na nás zautočej. Je to nás. Já mám čestě věci, tak já si je vezmu. Já nemám vůbec nic, rychle, musíme se vytunit a zabít já. Oni na nás teďka půjdou, všichni. Všichni na nás půjdou, protože jsme na ně zautočili. Uje, hej, tohle bude hodně goldů. Mám 30 goldů. Je to špatný, co? Je tak kup... 53 gold. Adame, kup nám všechny věci. Úplně všem kup věci základní, nekupuj si to expozici. Ale on je červený! Kup nám všechny věci. On je červený. Ne. Adame, žij. Ale chraňte mě, hoši. Já nevím, já tě jdu bránit. Bráň. Já vůbec ale nevím, dobrý, zase... Dobrý. Dělej, já jdu koupit. Já mám tyč nebo pič. A kup nám věci. Meče nám, kup a všechno. Já si koupím healing. A kup nám meče, dělej, kup meče. Tři meče. Kupuj co nejvíc. Tři meče, tři krumpáče. Já jsem nám koupil dva explosive bowy. No a tři meče, jo? Já jsem, počkej. Ne, já jsem koupil. Tak nic ne. Dělej, kupuj. Promiňte, hoši, ale vám jsem koupil jenom ten jedničkový meč. Tak to já nechci. Tak jako já jsem teda jedničkový luky, protože já jsem nechtěl. Já žádný luk nechci. Tak jasně, že jo, a dám si vezme, no. Moc tak jako dosy proto došel. Já to nechci. Tady máte věci. To je na nic. A je to aspoň to. Jo, je to trojkový, máš štěstí. Hej, já nechci tady to všechno. Však si to veme. Des, Adamej, deseš, mám pro tebe iron match. Tak dělej, tak dávaj. Ne, nevím, kde seš. Hej, kupte někdo bordel českou. Ironu, kupte někdo bordel českou, kupte. Jdu od ironu. Máme strašně věcí. Já ještě jdu koupit... Já jdu koupit strange. Nebo gold apple. Gold apply. Jdu koupit třeba. Gold apply, hoši. Mhm. Takže pojďte, hoši, tady všichni. Don. Tak. Kde seš? No, kup to, kupuj meč nějakej, ten je. Jo, jablíčko, se hodí. Tady máš. Meč, ukáž. Jaký je ten meč? Kolikátkovej je ten meč? Trojkovej. Tak mi ho dej. Vy ty máš taky trojkovej. Já nemám žádnej. A já jsem mě házel. Počkej, já jsem ho dal čestě určitě. Jo, trojkovej sort. Tak jdeme na ně, pojďte. Počkej, já jsem totálně vytuněnej. Ale mám blbej meč. Já jdu koupit mat. Hej, jdeme vybít žlutý teda. Jdu koupit Matildy, Lucky Block a jídlo. Pro víte, jak jsme dobrý, to musíme něco udělat. A jdu koupit jednu Matildu. Vidí, toto je fakt super. Já mám 10 bloků, 3 Matildy a... Máme to, že šanci, že vyhrám. Lucky Block. Tam myslím, že maximálně. Já jsem si úplně jistý, že vyhrám. Jdem na ně. Počkej, já koupím Matildu jednou. Tak a jdeme na ně, pojď, to dáme. A dáme kup si základní vybavení, ty nemáš. Ne, já jsem si nevzal ten čas. A toho, to ti taky dost ubrání. No taky, že já vím. Dej mi jeden iron. Já jdu koupit ještě lucky bloky. Mhm. Já jdu koupit ty iron. Dáte mi jeden iron. Počkej si. Já potřebuju teďka. Já mám. Dobrý, nevadí, už nemusím. Mě sundal. Jako vážně. Jo, jako vážně. Co děláš srandu? Ne. No tak já už nemám nic. Běžte, no to je jedno, já si vytuním sám, já to budu tady bránit, vy běžte na útok. Vy dva běžte na útok, já to budu bránit. Adame, ne, dej mi to všechno. Já taky sundal! Že jo? Tak jako to nemá cenu hrát ani už. A má to cenu hrát, to no nevíš co, já jsem na glbě žil rychlostí. No je taky právě, ale mě trefil. To je jedno, to ještě dáme. Já myslím, že nedáme nic jiného, než dodám tady ten bird, protože pak to ukončím, protože už natáčíme hodinu. A podle mě, jaký tam byl ten velký střih, tak to nebude tak dlouhý. No tak když tak ještě dáme jedny čembříky a bude to. Já to dotknu na dva díly asi. Oh no, u mě je ten. No tak jo, tak dáme jeden díl Bed Wars a druhý ten čembříku. A toho. Oh, ještě mám 6 goldů, až je po mně modrý sráč. Jo, super, takže teďka bychom si to mohli znova dát. Jsi pěkný sráč, no jo, velký sráč, tak. Adame, nespívej, jo, nespívej. Že jsme ve videu. Až jdu koupit si trojkovej meč.
A hoši, hlavně nespívejte a bude to všechno v pohodě, jo. Tak jo. Já si dokoupit zase lucky bloky, tyjo, to není možné. Děláš srandu? Já jsem si otevřel pár lucky bloků a jiný, co bylo tam dobrý, tak to bylo to gold apple. Mám dva speedy, chcete je? Já chci. Já chci tak na to. Já ti dám oba dva. No to, aby jsme utekli, nebo dej mi jeden, dej mi jeden. Ne, dej mi jeden. Mě dej taky jeden. Swift Motion, a dáme tady, náš. No jasně, hashtag je mě Bogdali, jasně. No tak... Já jdu asi na ně, protože... Já taky, ale potřebuji chestplate. No ale chtělo by to look. Zlatý jabko, super! Já si koupím, ne, tady ten chestplate si vezmu. Chtělo by to look, protože ten šmejt nahoře. Já mám look, já mám look. Hej hoši, vemte si z česky. Já mám trojkovej look. Hej hoši, vemte si z česky, Adame, vem si z česky, vem si z česky. Je tam look? Jo, i šíp tam je. No dobrý, tak mi ho dejte, já si... on tam staví cestu, já ho zastřelím. No právě, já ho právě, že tady mě zabil minule. Predvo mě schodil. Je tamhle, jo? No, tam nahoře staví cestu k tomu. Blázninek jeden. Tady ten rozpoj určitě rozdělíme na dva díly, co? To jo, no. Jedny Bedwars a druhý ty. Kembríky. A pojďte, jo, pojďte, pojďte pro goldy nějaký. Tady se ženem nějaký gold jase. Vše podle mě tohle je nejdelší hra, kterou jsem kdy hrál. No, že je hodně dlouhá, úplně extra. Nechápu, no, ale jsem rád, že to hraje. No, no hej, řeknu takhle, aspoň, že jsme se připojili. Te, ale hrajeme tu hru hodně dlouho. Jo, no. A někde se odpočítává i čas. Na tom, na game teamu, nebo... Já teď čekám na goldy. A budu si muset koupit ten nejlepší meč. Jo, mám stack a 5 ironů, jsem to čoru červeným. Hochu, já už mám na nejlepší meč. Nevím, jak je, ale... Kámo, tak teďka, jestli nebudu mít legendary. Nebudeš, podle mě. Já jsem normálně měl asi taky stack a nevypadl mi. Já mám stack a 27. Děláš si srandu? Ne, já 19, já nejsem takový blázen jak vy. Mě to stačí. Ne, ale já jsem si bral červený, že jo? No, to je dobrý, no. Je fakt super, ale... Fakt je super. Já mám 15 lucky bloků, to mi neříkejte, že tam nevypadne legendary. Nevypadne, nevypadne. To nebo, já jsem si koupil špatný meč. Tak o co? Nevím, o stovku. Když chceš, stovku a stovku. Děkuji, já mám další golden apple. Mě padl... Sword jednička, to nechci. Bowlevel dvojka. Potion Swiftness. No, tady nebude legendary. Explosive bow, hoši, explosive bow. Já ještě mám dva lucky, já ještě mám tři lucky bloky nebo boom. Mně nevypadl, počkej ještě jeden. Děláš sra... Jo, poslední mi vypadlo, je tam legendary. A jo. A nespívej to, nespívej to, nespívej to. Nespívám, nespívám. Dobrý. Ale jinak bychom tady všichni padli, lidi. To vám říkám. Srandu. Vždycky prostě v každý hře má Don legendary. To je strašný laker, teda. Hej, pojďte se útočit, já jsem hodně vybavený. Já mám všechno nej. Teda samozřejmě já, jako až já mám na tak, to. No takhle. Já musím jinak... koupit i nejlepší chestplate a budu full vybavený. A ještě krumpáč. Hej, nemáte nikdo nejlepší krumpáč, abych ho potřeboval. Já mám. Dej mi nejlepší krumpáč, já ho potřebuju. Ale nedám. Víš, jak jsem to prají? Já mám všechno nejlepší, akorát ne krumpáč. Já to jedni, jestli dám, jestli... Hej, ještě ke mně jde, jo? Co k tebe kam jde? Mně jde červený. Tak, to mi nevadí. On totiž myslí, že... Že to poslední lucky blog už, já poště nic se nemám. Tak mu ho dáš určitě, že jo? On má legendary. Tak dělej, lakuj. Já už dolakoval. Ty jsi říkal poslední lak. Hej, pojďte zautočit. Na poslední laky blok. Pojďte zautočit na červený, pojďte. Já jsem malem sundal tu to s tím legendarym. Ale pojďte na červený. Tak já jdu sundat. Jdeme na červáky. Já jdu. Kde jste? Jo, tady. Já si já jdu po tý. Rame, nechoď sám. Já jdu. Chodím. Já už jdu, já jsem tady. Tu šapko. Chci tu pomoc. Jo, Simu jsem tu! Já runčit postel. Jo. Vy už tam jste? No, mě zabila ovce. Ale jsou mrtví, nic nemají. Já jsem zabil tu legendary.
Je to, tohle musím... Ale já žiju, já tady u nich jsem. Já jsem pro Goldy. Ale já jsem mrtvej. Ale hoši, já už jsem skoro vybil. Ale oni nemají žádný věci, pojďme rychle vymlátit. Jo, tak já jsem u Goldy. Vůbec nic nemají, vůbec. Já beru Goldy a jdu. Tam jsme jsme dali. Tady něco si vezmu od... Já jdu k modrém. Proč k modrém? No, protože ty tam budou mít nejvíc jenom. Jo, to je rekt. To je jedno, jsem se hodně prostě rychle nějaký věc. Počkej, my už jsme... Počkej, kde to jsem? Už jsme jenom dva týmy, no. A já mám 17. Teď já už jim zničil. Ne, já jsem u zelenej. Ty vole. Já se proč jsem si nekoupil to krump. Jsem chtěl si koupit krumpáč. A vlastně krumpáč mám v Česce. Proč já si srandu, mě chybí jeden ten. Krumpáč tady. Že koupit rychle. Loop, dvojku. Oh, ty tady budou mít matilt. Ale jsme dobrý hodně teda. Oši, mám tolik matilt. Ty radši to ani neříkej. Já si koupím dvě matildy. Co ještě potřebuju? Chestplate, dvojkovej, tady nějaký. Krumpáč. Já si už můžu jít. Já jdu koupit dvě matildy a jdu taky, počkej. Já jdu koupit ještě jídlo radši. Jo, vlastně jídlo si radši koupím. A bloky. Jídlo. A bloky mám, bloky mám. Jak koupím nějaký matildy. Máme máme já si řeknu, kolik mám matild, já mám 5 matild, takže jdu na jo. Počkej, tak jo, já budu mít taky dost matildy, já budu mít... já mám 4 matildy. Já ještě jdu rozdělávat lucky bloky, jo, tak... Ne, pojďte, pečte na lucky bloky, prostě pojďte hned. Musíme zautočit, oni nemají žádný věci, pojďte. Mám další gold, tak já si dát gold apple. Ne, prostě dám hned. Já jdu? Já na vás nečekám, já jdu. Tak, nebo já si koupím ještě nejlepší to chestplate, protože tady tím bych se nepřežil. Já si přeskočím pro nejlepší chestplate a jdu. Mám strange. Kvalitě. Ty jsi strašný hacker. Jo, chol, na středu je iron, jak něco. Jo, tak to asi jo. Mám 40 iron, takže půjdu lakovat. Ne, nelakujte, pojďte zautočit. I hned, pojďte zautočit, pojďte na láky. Nesmíme tak lakovat. Tak zautočit, nebo jo? Jo, já... Ne, pojď ještě, ne, ještě. Ne, nečekám. Já jdu ale já mám to, já mám gold apple dvě. Je jedno. Tak si vlastně se pojď. Tak jo, tak jako všichni, Adam se tému celou dobu rozdělat lucky bloky. No, protože ten měl čas. Já velký čas, že já už to... Nemáš, pro mě jde musí točit. Ale chápeš, já to budu dělat. Chápeš, že jsou jenom dva a nemají věci. Jo, já ho... Ne, jde na mě! No, už jsem to nestihl ti pomoct. Ale zabil jsem ho, dobrý, zabil jsem ho. Já jdu zaútočit, nevím jak vy. Já měl legendary sword! Tak mi ho měl hodit rychle. Ne, nebude o legendary. A. Tak jdu na ně. Já jdu na ně prostě, já se s nima nebudu mazlet. Matildu vypustili, bacha, vypustili Matildu. Tak pověš na základnu, já ji podkopám. Běžím na základnu. Matilda už bouchla, už bouchla. Bouchla. Ale pomožte mi, já jsem v nesnázích. A to nedám. Dejte mi zlatý jablko, prosím vás, dejte mi zlatý jablko. Dejte zlatý jablko. Dejte mi zlatý jablko. Ej, proč se mi zdá, že nevyběhli tím matou? Dejte mi zlatý jablko, ale jednou jsem zabil. Aha, my jsme u modrých. Ty vole. Proč jsme šli k modrým, pane bože? Já a dejte mi zlatý jablko, já nemám málo malo HP. Je chci play. Já mám explosive bow, ale já mám toho, málo to. Málo HP. Čekáme, čekáme, čete. Ty vymlátíme, pojď. Pojďte, už jí to dáme. Jeď, si to dovoluješ. Hej, on mi dává knockback. Hej, zabiju ho, já ho zabil, zabil jsem ho. Jo, snad. Je mrtvý, jsou mrtvý. Čau, už já ustupuju. Uchu, mě sundala Matilda. Jo! Je po nich. Hej, já nemám vůbec žádný hápka, vidíte mi jedno... Čau, oni nám zničili a oni nám asi jdou zničit postel. Hej, ale já nemám žádnou jábka, já mám dvě hápka. Já vidím jednoho. Dejte mi zlatý jablko někdo. Já nemám nic. Já taky ne, já potřebuju něco. Kromě mýho meče. Ale už jsme vymlátili, už stačí jenom ty dva zabít a je po nich. Jde k nám. Tak rychle, jdem to ubránit a to vyhrajem to. To dáme. Tak jako on už nám něčí postal, že? To dáme. Pojďte.
Zdravé. Se myslí týpeček. Týpeček se myslí. Jo, dali jsme ho. Ještě jeden, ale a je po něj. Ale už tak jsme nějaký lamy. Jo, no hrozný. To vyhrá, dáme. Jo, to dáme. To dáme. Já odejte mi zlatý jablko, já jsem zatkala úplně někde. Já vůbec nemám hápka. Já myslím, že bude u modrých. Ty goldy, já si chci koupit zlatý jablko. Mám 10 goldů, si koupit zlatý jablko. Ale on chcete koupit wow? Já chci. Ale potřebuju ještě 3 goldy, abych si mohl koupit jablko. Takže já mám 10. Jo, tak. 21, super. A skoupím za ty jablko. A počkej, ale kde je ten poslední, sakra? Já nevím, ale počkej, já si jdu koupit rychle za ty jablko. Jediná možnost je u greenu. Mám půl srdíčka. U modrých není, já jsem tam tady. Já mám půl srdíčka. Jo, já ho jdu, nemusíš ani, já ho jdu vypnout. Kde je? Chci dát poslední kill. A kde je ty ho, víš? Já si dávám jablko a jdeme na něj. Vy víte, kde je? Jo, ale jdou po mně Matildy jak něco. Tak počkej, tak řekněte, kde je, já už jsem si nahrál zlatých jablek. Kde je? U greenu. U greenu, tak já tam jdu. Jsem mrt, on na mě vypustil sráč Matildy. Já si jdu vyhrát poslední kilo. Ne, já jdu. Já jdu. Já jsem ho našel, že ty máš... Ty nemáš žádný věci, pane bože. Mám. Nemáš. Mám. Dej si chcípl. No co? Já už mám víc věci. Chla, toho nedáš, tam on je on tu matka. Není, já ho nevidím. Už tak vypadí. On strhl. Je na útěku. On je skrčený. Já vím, hej, on si určitě koupil Warp Dust. Nebude to stačit, já jich nočím. Kupuju si nejlepší chestplate a jdu na něj. Hej, kde je? Já, na střeše není, já ho nevidím. On bude... Já, počkej. Takže on je u redu na střeše. Co? Tak... Oh, já jsem malým chcípl teďka. Ne, u redu taky není na střeše. On je tady, on je u green a vevnitř, ale. On je vevnitř u green. Tak počkej, tak ne, asi já to vím, že jo. Hoši, dejte mi za ty jablko, já nepřežiju. Já ho vidím. Hoši, dejte mi za ty jablko, já tady nepřežiju. Mě nefunguje myš. Já nepřežiju, dejte mi za ty jablko. Já už jdu taky, ježiši. Tak já chci jípnout, vždyť to nemá cenu. Vždyť na něj vlítneme a je po něm. Jo, to dáme, to dále. Jo! Co jo? Jo! Jsem, sundal jsem. Vyhráli jsme. GG. Tak tohle si zaslouží potlesk, Gaši. Ouu, ty jo. Tak to bylo něco. Jedna hra na hodinu, chápete to? Takže, já už vidím tak. Na jakým jste lobby? A já na lobby 8. Já taky, takže, my jsme to ukončili společně. Tady. Takže, pokud se vám toto video líbilo, určitě dejte like. Pokud chcete být informovaní o dalších videích z kanálu, klidně se dejte určitě odběr nebo subscribe. A kanál Greenmaster bude určitě v popisku videa. Já s vám prozatím loučím a u dalšího Minecraft Let's Play a tak dál videí zatím, čau!